Čau, vítejte zpátky na Potítku. Tentokrát natáčíme u mých rodičů doma, protože rodiče jsou na dovolené a jim hlídám barák. Mimochodem, tohle bych podle zásad internetové bezpečnosti neměl říkat, ale až tohle video vypustíme, tak už budou dávno zpátky. To jenom bych odradil případné zloděje. Takže dneska pokračujeme v té sérii těch písniček na přání. Tentokrát se podíváme na Oscara Wilda a na jeho jediný román Obraz Doriana Graye. Takže nejdřív začneme tím, kdo byl Oscar Wilde. Takže byl to irský novinář, spisovatel, básník, prozaik, dramatik. Nezapomeňte, že byl irský, oni Irové jsou na to alergičtí, pokud řeknete, že byl anglický, tak je to celkem urážka. A narodil se v roce 1854, zemřel přesně v roce 1900, což si dobře pamatuje. Takže studoval na Oxfordu, dokonce ho i dokončil, na rozdíl od většiny jiných slavných spisovatelů. A věnoval se především módě a estetice. A v estetice, což byla tenkrát relativně mladá vědecká disciplína, tak patřil vlastně ke světovým špičkám v oboru. Jezdil i na přednášková turné po Severní Americe, byl v Kanadě a ve Spojených státech. Napsal řadu divadelních her, známá je třeba Jak je důležité míti Filipa, nebo taky výbornou dětskou knížku Strašidlo Canterville. Říkám, je to spíš pro děti, ale můžete si to přečíst i v dospělosti. Já jsem to jako dítě miloval, už jsem se k tomu pak nikdy nevrátil, ale uvažuji o tom, že to udělám. Pak je taky známý díky těm svým takzvaně dekadentním pohádkám. Jo, to jsou díla třeba jako Šťastný princ nebo Slavík a růže. A tyhle pohádky mají sice nějaké rysy pohádky, ale daleko patrnější je tam vliv té dekadence. Jenom v rychlosti řeknu děj Slavíka a růže, abyste viděli, jak to funguje. No, na začátku nějaký student se snaží získat srdce své lásky, ale ona mu řekne, že aby ji získal, tak mu musí přinést červenou růži. Červené růže nikdy nejsou k dostání, tak on o tom příběhu ten student vypráví Slavíkovi a ten Slavík se nabídne, že teda jako ve jménu té nějaké lásky, kterou on sám nemůže zažít, takže vlastně se nabodne srdcem na trn nějaké té červené růže. A my pak sledujeme celou noc, jak ten Slavík vlastně v mukách umírá, jo, nabodený srdcem na ten trn té růže. A nakonec teda ráno tam přijde ten student, vezme tu růži a ta dívka ho z ní stejně pošle do háje, protože nějaký jiný kluky dal nějaké šperky. A na závěr ten student tu růži prostě zahodí a řekne, že ta láska je stejně blbost. Jo, takže tady máte ten kontrast té nějaké největší možné oběti toho Slavíka, který umírá v mukách. A výsledek je ten, že vlastně nikomu tím neprospěje. No, což samozřejmě úplně nesplňuje schéma klasické pohádky. Wilde psal je celkem zajímavou poezii, ale tou se dneska už zabývat moc nebudeme. Co se týče jeho života, tak on je samozřejmě známý proto jednak, že měl velké problémy s cenzurou. Třeba jeho divadelní hra Salomé byla zakázaná, protože tenkrát se nesměly zobrazovat biblické postavy na jevišti. No a pak samozřejmě, to je taková sice literární pavlač, ale musí se to říct, Wilde byl 2 roky ve vězení kvůli homosexualitě. Samozřejmě tenkrát ještě byla homosexualita nelegální ve viktoriánské Anglii. Ona byla nelegální i za první republiky v Čechách mimochodem. Na druhou stranu, abyste znali okolnosti toho příběhu, ono to nebylo tak striktní, ale on si Wilde to zavinil do velké míry sám, to své vězení. Protože on o něm kdysi někdo napsal zkrátka, že je homosexuál a Wilde na něj podal žalobu za nějakou tu urážku nad ctí, nebo jak se mu říká v právnické hantýrce. No a ten obžalovaný na svoji obranu, jakože to nebyla urážka, ale konstatování faktu, tak se sbíral svědectví spousty svědků a nějakých mužských prostitutů, se kterými Wilde byl a tak dál. A nakonec teda vyšlo najevo, že on skutečně byl celkem velice aktivní homosexuál, přestože měli děti. A obrátilo se to proti němu a vlastně žaloba, kterou podal Wilde, tak skončila jeho vězněním. No a z vězení vyšel až v roce 1897, pak se hnedka přestěhoval do Paříže a tam už vlastně zemřel hnedka v roce 1900. Takže tohle bylo stručně jenom k životu a dílu Wildovi a teďka už se podíváme na jeho jediný román, a sice na Obraz Doriana Graye. Takže jako obvykle ději se budu věnovat minimálně. Takže opět je to dekadentní román, co je to dekadence si povíme v průběhu tohohle videa. A první publikace pochází z roku 1890, ale opět, jak už jsem říkal, tato první publikace nebo tato první edice byla dost silně cenzurována. Jo, tuším, teďka hádám, ale myslím, že nějakých 500 slov bylo vystřiženo a i některé scény se musely úplně překopat, protože to zkrátka bylo příliš skandální. A i přesto, že vyšla tato velice cenzurovaná verze, tak tehdy kritici, různí mravokárci to odsuzovali, jakože to je největší zlo, co kdy bylo stvořeno pomalu a tak dál. Takže teďka teda k tomu ději. Takže v úvodní scéně se nám hnedka představí 3 hlavní postavy. Sice ten Dorian Gray, potom malíř Basil, nebo Basil, nevím jak se čte, budu říkat Basil, a potom Lord Henry. A zápletka je taková, že ten Basil maluje obraz Doriana Graye. Dorian je takový mladík, takové stělesnění krásy a dokonalosti.
No a ten Lord Henry naopak, ten mu tam vysvětluje Dorianovi takový ten svůj hedonistický přístup k životu. Jo, hedonismus to znamená, že kladete důraz hlavně na to, abyste si ten život co nejvíc užili a na krásu individuální a nezajímavý vás příliš nějaké vnitřní hodnoty. No a ten Lord Henry tady těmi svými názory filozofickými tak začíná pomalu infikovat toho Doriana. No a Dorian teda pod vlivem tady těch Henryho názorů na to, že nejdůležitější na světě je krása a mládí, tak on provede takový, řekněme, slovní rituál, který známe ze všech ostatních zpracování lásky, nějaké zaprodání se ďáblu, kde on prohlásí, cituju, kdybych tak mohl zůstat mladý a stárnul by ten obraz. Dal bych za to všechno i duši. Jo, tady to vidíte, to je klasická situace zaprodání duše ďáblu. Že zkrátka za nějakou výhodu pro sebe samotného slíbíte svoji duši. A tady ta podoba s ďáblem je asi očividná. Jo? To inspirace faustovským tématem je nepřehlédnutelná. A taky z té knížky zjistíme, že ten Lord Henry má hodně vlastně charakterových vlastností Mephista, nebo ďábla, toho svůdného ďábla. No a Dorianovi si to přání samozřejmě vyplní. Stárne jenom obraz, on zůstává mladý. Tak se podíváme, jak to funguje v praxi v té knižce. Začne to tím, že ten Dorian se zamiluje do herečky mladé, která se jmenuje Sybilla Vane, nebo Vaneová, měl bych přechylovat. Ale opět pod vlivem toho Henryho, on po jednom nevydařeném představení, ona hraje Julie, Romeova Julie od Shakespearea, tak ten Dorian jí řekne, že už ji nemiluje, protože ona tak špatně hraje a nejkrásnější věc na ní byly ty její herecké schopnosti, jo, což samozřejmě tu Sybillu úplně zničí. A druhý den teda ještě Dorian se chce jí omluvit a napravit to, ale už je pozdě. Jo, zjistí, že se za sebe vraždila ta Sybilla. A v tuhle chvíli se poprvé projeví to, řekněme, prokletí Dorianovo, protože on se podívá na ten svůj obraz, který namaloval Basil, a zjistí, že ten obraz se změnil. Že v tom jeho obličeji jsou patrné nějaké stopy krutosti. Že on jednal krutě, takže zkrátka ten jeho hřích se projektuje ne do něj samotného, ale právě do toho jeho obrazu. No a takhle to pokračuje dál, nějakých vlastně 18 let v té knize, a Dorian páchá různé více či méně závažné hříchy. Nakonec to končí tak, že ten Basil objeví nakonec ten obraz a zjistí, že ten původní Dorian už je na něm úplně zdeformovaný na tom obraze, že už to je taková maska lidská a zrůdná. A v tuhle chvíli ten Basil začne nabádat Doriana, aby se jakoby kál, aby začal litovat těch svých hříchů, protože to pro něj může být jediná náprava. A jak víme, to je vždycky jediná náprava pro hříšníka, že se kaje a že lituje toho, co udělal. No ale Dorian už je tak zdeformovaný, že místo toho, aby si to vzal k srdci, tady tu dobrou radu, tak se naštve a toho Basila zavraždí. A pak opět naprosto suchou cestou jeho tělo rozpustí v nějaké kyselině, jo, aby zahladil stopy po tom svém zločinu. No opět takhle pokračují ty Dorianovy excesy a nakonec si uvědomí, že ten jeho život byl strašný a snaží se to napravit, ale už je prostě pozdě, už jako není cesty zpět. Taky můžeme Doriana podezřívat, že to je od něj buď nějaký zase experiment toho, jak v životě zažít ještě něco nového, jo, že tak bude tak jako romanticky hodný, anebo to taky může být nějaká snaha jakoby oklamat to prokletí a jenom předstírat, že lituje svých hříchů. Nevíme, ale každopádně už to nefunguje a on teda nakonec se pokusí zničit ten obraz, vrazí do něj dýku, ale to vyústí v to, že Dorian zemře, jako zabije sám sebe a tomu obrazu se vrátí ta původní krásná podoba. Jo, a tím ten děj končí. Takže vidíte, že tady to je celkem zajímavý fenomén, protože tahle knížka je plná zlých a nesympatických postav. Jo, k tomu se ještě vrátíme. Nejdřív si probereme ještě formální stránku. Tady je zásadní jeden termín, a sice aforismus. Jo, aforismus to je takový krátký literární útvar, který je velice, velice blízký nějakému lidovému pořekadlu. Jo, lidové pořekadlo je, kdo jinému jámu kopá, sám do ní padá, ale aforismus je o dost propracovanější a už potřebujete zkrátka spisovatele nebo filozofa na to, aby vám ho vytvořil. Jo, takže obvykle se v něm používá nějaká ironie, sarkazmus, nebo metafora, nebo pointa. A to sdělení je o dost hlubší než u těch klasických lidských pořekadel. Jeden z nejslavnějších Wildových aforismů najdeme už v předmluvě k té knižce. On totiž později napsal předmluvu, kde vlastně obhajoval nemorálnost té knižky, aby se tím vlastně chránil proti cenzuře. A Wilde tam v té předmluvě říká, cituju, neexistuje nic jako morální či nemorální kniha. Buď je napsaná dobře, nebo je napsaná špatně. S čímž samozřejmě musíme souhlasit a zároveň to funguje jako celkem dobrá obrana proti všem možným moralistům. No ale především třeba ta postava toho Lorda Henryho, tak ta vlastně celou knížku mluví jenom v aforismech. Některé víceméně zlidovily, jo? Třeba ten aforismus, že jediná horší věc, než když se o vás mluví moc, je když se o vás nemluví vůbec. Nebo některé jsou i docela vtipné, jo? Že třeba říká se, že hodní Američané přijdou do smrti do Paříže. Jo? A zároveň většina z nich vystihuje toho
Lorda Henryho jako strašného sexistu a ukázkového dandyho. Jo, tady opět další slovo, které musíme vysvětlit, ten dandy. Postava typická pro Wilda samotného a i pro Wildovu epochu, pro viktoriánskou Anglii. Dandyové byli něco jako je dnešní zlatá mládež, pokud znáte ten termín. Byli to muži, většinou dost bohatí, ať už aristokraté nebo z nějaké vyšší střední třídy, kteří se snažili žít takový nějaký život bez jakékoliv fyzické práce, zaměřený na krásu, velice sebestředný, takové uctívání sebe sama a uctívání své dokonalosti. Zároveň do velké míry to byly nihilisti. Podobně jako u té dnešní zlaté mládeže, oni nepotřebovali pracovat a tak se vlastně jenom strašně nudili. Tady tedy, jak už jsem říkal, Dorian Gray je kniha v první řadě, se dá říct, že je sexistická. Jednak jsou sexistické všechny postavy, které tam vystupují. Jo. Sám Dorian se chová k těm všem svým milenkám a láskám naprosto odporně. A ten Lord Henry má některé promluvy, které kdyby dneska slyšela nějaká feministka, tak vyletí z kůže. Jo, cituju Lorda Henryho například. Milý hochu, žádná žena není geniální. Ženy jsou pohlaví ozdobné. Nikdy nemají co říct, ale říkají to roztomile. Jo, a tak dál. Takže vidíte, úplná jednotka sexismu. Ale sexistický je i samotný ten román. To, jak vlastně to, co tam říká ten Wildův vypravěč. Nebo jak se chovají ty ženské charaktery. Pro starší ženy jsou takové ty odporné, slizké, napudrované baby. A mladší ženy jsou vždycky zásadně hloupé a tak jako romanticky naivní. Ale na druhou stranu, aby jsme byli spravedliví, tak vlastně všechny mužské charaktery jsou celkem jako nesnesitelné. Snad jedinou výjimkou může být ten Basil, ale i on přece jenom má dost blízko k tomu dandismu. A na druhou stranu tohle není nic špatného, jo? To je zkrátka způsob, jakým se Wilde rozhodl prezentovat nějaký příběh. Jo, není žádný důvod, proč bychom museli psát o věcech, které jsou hezké nebo které jsou morální. Takže to neříkám, jako že by to byla chyba té knížky, jenom říkám, až to budete číst, nebo pokud jste to už četli, všimněte si toho, jak je ta knížka vlastně zlá ze své podstaty. Zároveň ale, co se týče té, řekněme, řemeslné stránky obrazu Doriana Graye, tak Wildovi se tam podařilo propašovat strašnou spoustu takových odkazů, narážek a aluzí. No, a pokud chcete úplně pochopit všechny vrstvy Doriana Graye, je potřeba, abyste znali Shakespeara, je potřeba, abyste znali Platona, Aristotela, je potřeba, abyste znali i Bibli. Takže úplně není snadné, řekněme, pro středoškoláka se v této knižce orientovat. Ale zároveň to nejsou znalosti, které byste nutně museli mít k tomu, abyste tu knižku mohli přečíst. Začneme u toho Shakespeara třeba. Je tam spousta odkazů i na některé méně známé Shakespeareovy hry, jo, třeba na Cymbelína nebo Jak se vám líbí, nebo na Richarda III. A třeba ukázkový je tam odkaz na Hamleta. Protože ta Sibylla, milenka Dorianova, má ještě bratra, Jamese, a tam se nám přesně opakuje schéma z Hamleta. Jo? Schéma, pokud neznáte Hamleta, nebo jste nečetli, podívejte se na naše video o Hamletovi, tam to všechno řeším. Takže tam máme klasickou zápletku, kdy... motorky. Kdy Dorian nepřímo způsobí smrt své milenky. Stejně jako Hamlet nepřímo způsobí smrt Ofélie. A potom bratr té jeho milenky, ať už je to Laertes v Hamletovi nebo James v Dorianu Grayovi, tak on chce pomstít, ale nepodaří se mu to a končí to jeho smrtí. No a takových odkazů na Shakespeara tam jsou desítky. Zároveň je tam spousta odkazů na Platona, na Platonovu ústavu, ale bohužel nemám čas to tady vysvětlovat a obávám se, že to i přesahuje rámec té středoškolské látky, ale možná se na to s Michalem podíváme v některém dílu podcastu pod potítkem. A zároveň je tady několik odkazů třeba biblických. Jo? V jednu chvíli říká Dorian tomu Bazilovi, že nemůže nic změnit na tom svém životě. On říká, já jsem, kdo já jsem. No, což cituje vlastně slova Boží, když se Bůh setká ve Starém zákoně s Mojžíšem. Mojžíš se zeptá, jako jaké je jeho jméno. On řekne Eja Aša Eja Jehova, což znamená z hebrejštiny, já jsem, kdo já jsem. Takže on tady, Dorian, cituje Boha a to neznamená nic dobrého v tradiční literatuře. No? To znamená, že on se přirovnává k Bohu, což je opět celá zásadní hřích. Ale přece jenom se vrátím ještě v závěru k jednomu bodu Platonovy ústavy, protože nám to poslouží jako krásný můstek k podcastu, který chceme dělat o Harry Potterovi. Jo, všimněte si, že tady se vlastně opakuje ten motiv, kdy Dorian pomocí hříchů, on neničí své tělo, ale ničí svoji duši. Mimochodem, stejně jako to dělal Voldemort v Harry Potterovi. Jo. Ale tady opět odkazuje na druhou knihu Platonovy ústavy, kde je prezentovaný... Proč mě voláš? A tady se opět jedná teda o odkaz na Platonovu ústavu, konkrétně na druhou knihu, kde ten Platon líčí vlastně dialog Sokrata a jednoho jeho nějakého studenta a ten student se ho ptá, Sokrate, kdyby existoval prsten neviditelnosti,
proč bych já neměl konat, co se mi zlíbí. Proč bych, teďka už parafrázuju, proč bych prostě nemohl vykrádat banky a tak dál. A Sokrates mu na to říká, no protože i když by někdo nepřišel na to, že jsi to ty a nemělo by to vliv vlastně na stav tvého těla, tak by se to promítalo do stavu tvé duše. Jo, ty bys pomocí těch hříchů ničil svoji duši a to by se stávalo vlastně ošklivou a škaredou. Tak jsem to hrozně zjednodušil samozřejmě, sám nejsem odborník na Platóna, jo, ale všimněte si, tady to je taky celkem častý motiv v literatuře, ale i ve filozofii, že zkrátka špatné činy vaše nejsou vidět jako vnějškově, materiálně, ale promítají se jen na duchovní úrovni. A to je přesně to, co se děje s Dorianem Grayem, ale co se děje i s Lordem Voldemortem a co se děje s desítkou dalších literárních postav. A příště, jelikož je léto a vedro a nemám chuť číst nějakou těžkou literaturu, tak jsme se rozhodli, že uděláme takový menší speciál a upozorním vás na 10 nejčastějších pravopisných chyb, které děláte vy, ale dělají i novináři a politici a někdy i bohemisti. A rád bych aspoň těch několik málo z vás, kteří mě sledují, tak bych je od nich chtěl odradit.